Čau člověci! Takže vítám vás u dalšího videa, které je teda po dlouhé době, za což se musím omluvit, ale jsem prostě líná. Na tom nic nezměníte, takže omlouvám se vám, ale prostě jsem líná, jo? No a dnešní video je tady s Vicky a s mojí sestrou Darčou. Takový speciál, dá se říct. I když mám teda jenom jedno video, takže to moc speciální není, ale jakože ono vlastně to video samo o sobě je speciální, ale... No a dneska budeme hrát challenge. Ona Vicky jich má nachystaných teda víc, ale to bude na rozdělené videa, které se mi zase nebude chtít stříhat. A jelikož já jsem tak strašně příšerná ve vysvětlování, že nám to zabralo už skoro více jak 5 klapek, tak to vysvětlí Vicky. Lidi zajímá víc, když trpíš a dívají se víc, když trpíš, než když dáváš super dárky. Takže budeš trpět. Dobrý. Jak se to hoří? Já se to asi zase nechám. Já se to nechám. Co to bylo za... 3, 2, 1, teď. Ukažte se v nich, jak vypadáte. Tak se to můžeš zvětšit, jo? Já vím, já jsem moc líná, jak víš. Tak jo, máme tady další krabici. Já nevím, jestli co celý je. Jestli to tím dělají. Já se to asi nechám. Tak, 3, 2, 1, teď. Co to je? Kůrně. Já mám hamburger. Ale dejte si jenom tak, ať máte jakože na hlavě pořád. Okay, takže teď se koukám já, takže Duda, můžeš jít zpátky do temné temnoty. Můžeš. Jestli je to vážně třeba nějaký oplatek a já tam budu mít něco s karamelem, tak co na tom slycháš? Tak já nevím, tak já si to asi poprvé jako switchu, jakože neříkám to kvůli tomu, že se usmíváš, jo? Ale prostě ať je to zábava aspoň trošku, jo? Tak se to switche. Jak se směje? Ne, já mám lepší, protože to uslyším pivo, ty máš takovou to. Já to taky. Jako jiné než teda. Já se dívám, takže zavři oči. A já vlastně už nemusím. Proč se usmívá? No tak já si to svědčím. Tak pojďte. 3, 2, 1. Je to plán. Zase zkusím mentosek. Ne, jako mogu. To je čupa čups, tam je mentosky, takže jdeme to chutnat. To je vidět tohle. To je vidět jak... To je moc sladké. To je moc sladké. Která si teďka kouká? Já. Mikře, dobrý. Já jsem to nebudu podívat. Tak já si to, nevím, tak si to switchnu. A nebo ona se usmívá, tak dobře, to je jedno. Jo! Já proti přesný dávce.
Jo, se kouká. Dáče, dobrý, dáče, tak dá. No, to zní jako nějaký jogurt. Víš, co myslíš? Můžeš. Já si to asi nechám. Tak jo. Tak 3, 2, 1, teď. Co to je taky? Takový ten obří sladký pendek. Já mám obří sladký pendek. Já teda to nikdy neměla, jo, ale... A já mám nějaký donut, nebo co to je? Nějaký studený ještě. To je papita. To je papita. Jo. To je ten mega dobrá tyčinka. Já se hrozně bojím. OK, můžeš. Já si asi to svičnu. Nevím, ty jedno. Co to svičnu, to je... Teď to teď asi dělám blbě, ale tak to je jedno. Tak pojďte, 3, 2, 1, teď. Mám růžový, mám červený, jo. 2000 years later. Na tube. A ona taky ne. Ok. Můžeš. Ona je nějaká natěšená. Já si to asi zase nechám. Tak 3, 2, 1, teď. Já mám hruškovou čokoládu. Já mám oříškovou, já mám oříškovou čokoládu. Lindt Excellence Intense Pear. Zajímavou barvu to určitě dává plus body. Dělej. Když se to je říct. Jak to si já? Co je? Tak já si to nechám, jako. Do ba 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 do. 3, 2, 1. Jo. Co tam je? Oreová, tak, Milka. Milka Secret Box. Já si to svičnu. No. Já jsem si to vždycky Si. Já jsem si to už 2krát nesvičila, tak si to... Hej, jakože, okej. Já si bojím. 2, 1, teď. Co to máš? Darina, co dělá? Ale je zlá. Není zlá. Může to, jo? Když se vlastně dívá. Nechce se dívá, tak pojď. Já si to asi nechám. Když to bude cokoliv, tak to bude úplně stejně hrozné. Lidi zajímá víc, když trpíš a dívají se víc, když trpíš, než když dáváš super dárky. Takže budeš trpět. 3, 2, 1, teď. Čím to má namočené? To máš ty neky. Čím to si to sníst, jasně, s tím pepřem. A v čem to má namočené? Na mokrý rohlík. Fuj. Dělej sněz to. Říkala jsi s kečem přilený s rohlíkama. Když to má dobré ještě. To pálí. To je jedno. Já taky. Pedro, praticamente io di Santa Fe. Chvíli neotvírám. Ne? Já nevím. To asi nechám. 3, 2, 1. Oh my god! Pedro. Interesantná. Vypadá to, že jsme u konce videa.
Mě to třeba bavilo. Děkujeme tady Vicky za krásné vymyšlení Switch Up Challenge. Pokud tohle sestříhám, tak u dalšího videa zase čau! Do ba do ba do ba do ba do ba do ba do.